Čau lidi. Asi jste se hodně ptali na to, co jsem dělal posledních 5 let. Tak já bych vám to rád ukázal. No a rozjedem si tu dneska pořádný bomby. Rozhodl jsem se, že budu sbírat Pokémoní karty a začneme hned s albem Scarlet and Violet ze 151. Takže to bude paráda. Takže začneme s tímhle. Máme tu krásný album a 4 boostery. Ale to není všechno. Dál tu máme Alakazam X Collection. Tam máme 4 boostery. Yes. A další máme Poster Collection a tam máme 3 boostery a další věcičky. Všechno si ukážem. Takže tu máme ještě Elite Trainer Box. Samozřejmě to nejlepší nakonec, takže tu máme tuto parádu, kde máme dalších 16 boostrů a další věcičky k tomu. Takže tuto krásku si necháme nakonec. Že já si myslím, že dneska máme co dělat. Takže se do toho pustíme. Tak jo, tak se jdeme do toho pustit. Máme tu tento krásný boxík, je tam album na všechny Pokémony ze 151. A já se rozhodl, že najdeme všechny, komplet všechny, složíme ho, že to bude bomba. Takže začneme, pustíme se do toho. Paráda. Máme tu teda 4 boostery parádní a album. Klasika. Klasické album. Takže tak. Takže do toho to pak všechno naházíme. Že máme 4 boostery. Budeme to rozbalovat najednou. Takže teď si ukážeme ještě dál, co máme. Protože nemá smysl po každých boosterech dělat pak pauzy. Takže tady máme první 4 boostery. A teď si rozbalíme zase malinký balíček. A teď to bude Alakazam X Collection. Jsou tam 3 promo kartičky, Abra, Kadabra a Alakazam X. Takže tak. Takže zase 4 boostery a krásné 3 kartičky. Tady máme další 4 boostery, to už je 8. Takže paráda. Hodíme do tyče. Tady jsou krásně ty 3 karty. Teď je vyndávat nebudu. Další tu máme Poster Collection. Jsou tam 3 promokarty, Bulbasaur, Charmander a Squirtle. Jeden poster ze 151, 3 boostery a samozřejmě zase kódík do hry. Takovýto krásný poster. Takže tady. Klasika, 3 boostery. Vezmeš, víš co. OK. A tady jsou ty 3 promokarty pěkné. Takže teď se blížíme k tomu lepšímu. Máme tu Elite Trainer Box. Najdeme tam 9 Pokémon boosterů, full art promo, pravděpodobně toho Snorlaxe. Klasika nahoru, Damage Country, Coin, Plastic Condition Market no, jdeme na to. Tady máme zase klasickou knížečku, aby jsme věděli, co je tam za karty, co padá, co můžeme z boosteru získat. Tak jo. Tak.
Takže klasika. Boostry. 9 boostrů. Tenhle byl naopak. Tady bude Charizard, to je jasný. A rozdělovače, energie, tady je ta full artová karta promo Snorlax, kód, takže dočte Snorlaxe a obaly. Cíle série, takových nic moc. Ty coiny a kostky. Teď tu máme tuto krásnou krabičku, kde je hromada věcí, takže jdeme na to mrknout. A jdeme na to. Takže tady máme, abych to ukázal, ty 3 promokarty. Boostry, kostky, obaly, klasika a ještě tu podložka. Takže vytáhneme boostry, klasika, takový menší počet boostrů. Já to teď rozdělávat nebudu, jo, ale jsou tu teda ty ty kostky růžový, mince Mew a zase coiny. A tady je na deck, na karty, na hraní obal. A ještě vím, že jsou v něm rozdělovače. Můžeme tady ještě najít tu podložku. Takhle podložka s Mewem. Takhle jsou ty promokartičky. A karta Mew by měla být železná. Nebo teda určitě je železná. Takže Mew EX. Promokarta. Tady promokarta Mewtwo. To je hezká. Nad městem. Docela fakt hodně hezká. Poslední tato krásná železná karta Mewa. Takže paráda. A to je vše z tohoto boxu. Takže se můžeme pustit pomalu a jistě do boostru. Takže tu máme celkem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36 boostrů. Takže máme dneska co otevírat, dámy a pánové. První booster dneška, jdeme na to. Tak jo, jdeme na to. Energie, Eevee, Grimer, Weedle, sorry, jsem levej. Zubat, Hitmonlee, Wartortle, Hypno, Primeape a Rhydon a poslední je první hned full art Erika Invasion. Takže paráda. Tak jo, zase energie, Centuru, Seal, Doduo, Tentacool, Hunter, pěkný Hunter, Hitmonlee, Hypno, Dugong, Wartortle, Reverse Holo jako Dugong, pra super a poslední je Holo Starmie. Jenom pro info, Pokémony sbírám 2 dny, jo, takže zatím jsem nováček, jsem docela jelito, tak to berte s rezervou.
ale doufám, že se vám videa budou líbit a když to bude mít dobrý ohlas, tak budeme pokračovat. Takže Voltorb, Krabby, Sandshrew, Seal, Butterfree, Lapras, Cycling Road, Dugong, Alakazam X Full Art. Paráda, ty vole, super karta. Ale jakože fakt top. Tak to jsem nečekal. Zatím dobrý hity. A vzadu je Holo Gengar. Takže taky paráda. Suprovej. Takže úplně bomba. Tak tenhle balíček. Začínáme dobře. Takže máme tu kosmickou ohnivou energii. Taky hezká. Tak jo, takže Machop, Porygon, Electabuzz, Koffing, Grabber, nevím, Kingler, Energy Sticker, Ponyta, Golbat, Reverse Holo, pokud teda, jo, Reverse Holo, jsem slepej, sorry, a Moltres Holo. Takže máme tu další kosmickou energii. Super. Tentokrát travní. A jedem. Takže. Jsem levej. Koffing, Tangela, Grimer, Psyduck, Golduck, Pinsir, Bill Transfer, Pinsir, Reverse Holo, Giovanni Charisma, Full Art trenér. Další hit, paráda. A za ním Holo Flareon, sakra, taky paráda, taky super. Takže paráda. Card Trick 1. Máme tu Energii, Weedle, Zubat, Goldeen, Nidoran, Ivysaur, Slowbro, Machop. A máme tu Reverse Holo Mewtwo, taky super. A Mankio, Reverse Holo, Holo Gyarados. Tak jo, máme tu travní energii, Goldeen, Weepinbell, Gastly, Paras, Nidorino, Big Band, Executor, Primeape Reverse Holo, Dratini Reverse Holo a Arbok EX Full Art. Takže další hit. A ten je jako v topu. Tak jo, jdeme na další balíček. Zatím tu máme fakt krásné karty. Tato kolekce, ta 151, ta se mi jako dámy a pánové fakt líbí. To je fakt super. Takže říkám, složíme celý album. A budu rád, když to budete sledovat, jak se pokouším ho složit a jak to půjde, jak se nám bude dařit. Takže jedeme. Ohnivá energie, Poliwag, Ponyta, Pikachu, Farfetch'd, Daisy Help, Venomoth, Rapidash, Parasect Reverse Holo, Sandslash Reverse Holo a Flareon Holo. To už máme. Takže to už teď radost nemáme, když už ho máme. Nechci spoilerovat, ale viděl jsem tam, že tam bude nějaká top kartička, takže nevím co, ale bude tam něco top. Takže jdeme na to. New, Execute, Clefairy, Parasect, Giovanni Charisma, Cloyster, Caterpie Reverse Holo, Gloom Reverse Holo a máme tam Meroveka Holo. Takže můj spoiler byl fake a sorry, že vás takhle ojebávám. A máme tu další Cosmic Energy, tentokrát elektrickou, takže Magnemite, Caterpie, Eevee, Grimer, Omanite, Tauros, Kadabra, Seal a zase Full Art Alakazam EX. Ale pozor, není to poslední karta, takže tam máme Golema EX.
takže super. 2 hity, ale Kazama bohužel už máme. Ale paráda. Tak jo, máme tu vodní energii, Vulpix, Magnemite, Caterpie, Eevee, Dewgong, Hitmonchan, Seaking, Pidgey, Rattata, Nidoking, Holo Nidoking. Tenhle balíček nic moc, nevadí, jedeme dál. Tak jo, v dalším balíčku máme Rattata, Squirtle, Lickitung, Venomat, Arcanine, Tentacruel, Snorlax, Kingler Reverse Holo, Psyduck Reverse Holo a poslední je Vileplume Holo. Takže máme tu Dark Energy, Weedle, Zubat, Goldeen, Weepinbell, Dragonair, Seadra, Kabuto, Goldeen, Diglett a Ditto. Najdi Ditta. Tak další balíček. A máme tu zase Cosmic vodní energii. A Domfossil, Weedle, Zubat, Goldeen, Butterfree, Lapras, Cycling Road, Ponyta Reverse Holo, Execute Reverse Holo a Machamp Holo. Takže máme tu energii, Magikarpa, Odishe, Monkey, Meow, Clefable, Tentacruel, Hitmonlee, Goldeen, Voltorb a za ním máme Vileplume Holo. Tak jo, Kakuna, Polivek, Ponyta, Pikachu, Fearow, Onix, Dragonair, Domfossil Reverse Holo, Doduo Reverse Holo a Dragonite Holo. Je parádní, to ještě nemáme. Tak jo, máme tu další balíček. A máme tu další Cosmic Energy, psychickou. A teď Bellsprout, Horsea, Nidoran, Abra, Hitmonchan, Seaking, Butterfree, Oddish, Reverse Holo, Bellsprout, Reverse Holo a Weezing Holo. Máme tu další balíček, máme tu další Cosmic Energy, tentokrát elektrickou, Nidoran, Abra, Diglett, Drowzee, Ivysaur, Slowbro, Machop, Daisy Help, Reverse Holo, Sandslash, Reverse Holo a máme tu Nidokinga Holo. Tentokrát tu máme Dark Energy, Charmander, tak teď už to začíná. Tu někde toho příbuzního mít bude, vole. Spearow, Bellsprout, Magikarp, Tentacruel, Snorlax, Sandslash, Parasect, Seaking a Aerodactyl Holo. Vypadá taky super. Tak jo, máme tu další balíček. Tohle slovo říkám tak často, že už mě to nebaví říkat. Tak jo, a zase tu máme Cosmic Energy travní, Venonat, Pidgey, Poliwhirl, Kakuna, Erika, Magneton, Nidoqueen, Goldeen Reverse Holo, Ekans Reverse Holo a poslední je Machamp Holo. Tohle, tak jedem. Growlithe, Geodude, Jigglypuff, Staryu, Graveler, Protective Googles, Arcanine, Butterfree, tyjo. Ježiši, Butterfree, to je osmažený motýl, takže
tohle úplně nejde, no nevadí. Energy Sticker a poslední Viplum Holo, protože toho už máme 3x nebo 4x, tak ho potřebujeme zase. Tak jo, energie, Tentacool, Rattata, Squirtle, Lickitung, Rapidash, Nidorina, Raticate, Clefairy, Vaporeon a Nidoking Holo. Takže máme tu energii, Diglett, Bulbasaur, Drowzee, Dratini, Rhydon, Executor, Rigidband, Pidgeot, Helix Fossil Trainer, Reverse Holo a Mew EX. Takže další paráda. Konečně po další době zase nějaký hit. Tak jo, jedeme dál. Krabi, Sandshrew, Seel, Doduo, Muk, Daisy Help, Venomoth, Slowpoke, Weedle a Kabutops Holo. To ještě nemáme, takže aspoň co. Posledních 12 boostrů a Charizard furt nikde. Takže doufám, že se tu někde schovává chlapec. Tyjo, tenhle balíček šel zase rozbalit krásně. A ty, co jdou rozbalovat krásně, tak tam vždycky něco mají schovanýho. Že já doufám, že to tak fakt bude. Že máme tu zase Cosmic Holo. Cosmic Holo, co jsem to řekl. Máme tu kosmickou energii, travní. Takže Charmander, Spearow, Rhydon, Magikarp, Charmeleon. Takže v tomto balíčku už nám chybí jenom Charizard. Takže doufám, že tu je Parasect, Giovanni Charisma, Dugong, Reverse Holo, Growlithe Reverse Holo a poslední Flareon Holo. Škoda. Nechybělo moc. Ale on přijde, já mu věřím. Že další balíček, psychická energie, Venonat, Pidgey, Poliwhirl, Kakuna, Scyther, to ještě nemáme, zase Charmeleon, Parasect, Reverse Holo Onix, Reverse Holo Ivysaur a Holo Viplum. Ten nám dlouho nepad, každý 3 balíčky. Card 1, klasika. A tu ohnivou energii, Growlithe, Geodude, Jigglypuff, Staryu, Lapras, Cycling Road, Scyther, Squirtle, Drowzee a Vaporeon Holo. Taky nemáme, tak taky aspoň něco. Cosmic Energy Dark, Tentacool, Rattata, Squirtle, Lickitung, Butterfree, Lapras, Cycling Road, Venomoth, Golbat a Chansey Holo. No, kdyby to bylo z base setu, tak už jsme za vodou. Takže máme tu zase Dark Energy. Samozřejmě, že je zase Cosmic. Kakuna, Polivek, Ponyta, Pikachu, Arcanine, Kingler, Snorlax, Nidorino, Bortortle Reverse Holo a Holo Chansey. Protože nám padla minulej balíček, tak musí znova. Tak jo, další balíček. Ekans, Cubone, Vulpix, Magnemite, Golduck, Pinsir, Bills Transfer. Máme tu Reverse Holo Pikachu, Victreebella Reverse Holo a Holo Beedrilla. To je docela těžce travní balíček, tohleto. Máme tu další balíček. Takže zase Cosmic Energie, Tentacool, Rattata, Squirtle, Lickitung, Rapidash, Nidorina, Raticate, Sandshrew, Poliwag a Kabutops Holo. Jo, další balíček, máme tu energii, Kofinga, Tangelu, Grimera,
Sajdaka, Snorlaxe, Hunter, Cycling Road a Full Art, Mr. Mime. Paráda, konečně zase nějaký hit a za ním ještě jedna karta. Takže doufám, že to bude nějaká topovka. A vypadá to, že ne. A je to Holo Dragonite. To už máme. Takže aspoň něco. Jo, další balíček. Doduo. Tentacool. Ratata. Squirtle. Primeape. Fearow. Onyx. Reverse Holo Horsey. Jigglypuff a Holo Articuno. Taky ještě nemáme, tak paráda. Tak jo, mám tu poslední dva balíčky. Ten jeden jsem odložil, protože ten si necháme ještě něco jiného. Ale jdeme do finále, dámy a pánové. Voltorb, Krabby, Century, Seal, Nidoqueen, Victreebel, Big Airy Balloon, Century, Gastly a Mewtwo. Holo, paráda. Ale myslím, že už ho máme jednou. Ale nevadí. Vypadá pěkně. A jdeme na poslední balíček, co budu rozbalovat já. Mám tu pak ještě jeden, ale ten si rozdělá za odměnu můj kameraman. Takže za pomoc s dnešním videem. A jelikož on občas mívá docela lák, není to tak častý, ale když ho má, tak je to velký lák. Tak já doufám, že když teď tam toho Charizarda nevytáhnu já, tak doufám, že aspoň on. Tak jo, máme tu Energy, Lickitung, Venonat, Pidgey, Poliwhirl, Nidorino, Executor, Graveler, Reverse Holo Pikachu, Reverse Holo Ivysaur a Holo Nidoking. Je Energy, Venonat, Pidgey, Poliwhirl, Kakuna, Erika, nějaká Erika, Magneton, Nidoqueen, Horsey, Portotl a Giovanni Charisma. To je poslední. Tak jo, tak padl aspoň další full art, takže v posledním balíčku byl aspoň jeden hit, takže aspoň něco, takže dobrý. Takže já teda děkuju, že jste se koukali. Pak vám teda ještě natočím video, ne tady, jak jsme teda doplnili album, co jsme teda otevřeli všechno za karty. A ještě vám teda ukážu promenádu těch nejlepších karet, co jsme otevřeli. Takže Giovanni Charisma, Mr. Mime, New EX, Alakazam X, Golem EX, Arbok EX, Giovanni Charisma, Alakazam EX další a Erika Invasion Full Art. Takže to je dnes, co nám všechno napadalo. Není to žádný zázrak, ale jsou tu i hezký promokarty a já si myslím, že se to tak jakž povedlo. Takže děkuji za sledování a já pak ještě sem někam do rohu, do nějakého přihodím, jak je album pak není kompletní samozřejmě, ale co jsme všechno do toho naházeli za karty a co nám chybí a co se ještě pak bude otevírat dál. Takže já děkuju, že jste se koukali na Thora, jak krásně rozbaluje. Doufám, že se video líbilo. A jinak, co se týká příštího videa, tak už nebude v tomto prostoru, ale už bude lepší prostor a bude to všechno líp vypadat. Tohle bylo takový narychlo a já už se hlavně nemohu dočkat, až to konečně začnu rozbalovat. Leželo mi to tu 2 týdny. Takže díky, když dáte like, odběr, znáte to, klasika. Tak jo, díky a čau.